No. Co si dneska koupíme? Nevím. Já nevím, ale já nemám moc, já máš. Já mám, dneska je všechno ve slevě. Tak koupíš mi tenhle bedrock. Bedrock nejde koupit, že jo? Ne, nejde, myslím, že. Nebo jakože takovým tím krumpáčem speciálním. Jo, ale ten tady nemáme. Jo, mám to dobrý. Já chci tady tento blok. Z toho vysuším celý moře. Já už tady beru různé věci. Jo. Dveře. Jsem chtěl já. Dneska je všechno ve slevě. Jeden diablok. Kočičku si koupím, kluci. Tady je kočka. Kolik stojíš, kočko? Asi 0, ach jo. No, ta se asi neprodává. Ach jo. Tu tady má někdo jako mazlíčka asi. Asi jo. Tady to jsem chtěl. Beru dorty, tak. Konečně můžu vzít ty Kluci, dveře. kupujte. Co nejvíc. To beru já. Hej, to vezmu já. Mám to já. Hej, co? Ach jo. Ha. No tak já si vezmu ty další, ty se mi líbí stejně víc. Ale Neber to. Hej kluci, no. tak já to jdu asi prodat. Tak mi naházejte ty věci, já je zaplatím. Kolik to jste koupili? Naházej mi je, dělej. Jo. Ještě počkej, se jí kupuju tady tohle. Tak počkej, jsem si jí koupil ještě postel. Děkuju. Ještě postel, tak. Jo, a já to jdu zaplatit. Já jsem si koupil červený. No tak já jdu za těma pánama. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jo. Dobrý den. Já vám chci naházet tady tyto věci. Jo. Pánové. Takhle. Dneska je všechno ve slevě, že? Děkujem. Ano. Vy jste pokaděl tu postel nebo co? Proč ho hnědo? A proč máte rozbitý sklo za sebou? Nemáme. Ne, nemáme. Určitě máte, přestaňte kecat. Tak se podívej. Aha, tak pardon. Tak dáte mi věci a já vám hned potom zaplatím. Jo, Tak teda. jo. Tak mě dejte. To... Jo, už to lítá. Tam máte houbu. Kde máme houbu? Jo. Já to všechno vezmu. Kluci, zdráme, rychle, pojďte. Kluci, zdráme, kde jste? Rychle. Vraťte se, pánové, vraťte se. Nevrátíme se, zdráme. se schovat Do školy. Jo. Zavři. Rychle. Ne, tady je furt Tak. to ty. Co když tady je ta šikanátorka? No je tam pořád to ty šikanátorky. Aha. No tak jdem, kluci, zas. No my jdem na My jdem někoho na oslavu, oslavu. my nemůžem. A já tam jdu taky. Ne, ty ho tebe neznáš. nepozval. A jak mě nepozvali? Kluci. No tak čau, my Tak jdeme. čau, ahoj, my už musíme jít. Tak čau. Kluci, kam jste šli? Já chci jít taky na tu oslavu. Vy jste šli tady za horníkem? Ne, asi ne. Ach jo. Tak nic, no. Co? No, pomoc! Hej, au, to tak bolelo. Už mě nebouchejte, prosím. Au! Mám mega málo hápek, přestaňte. Au, co Dělej, pojď s náma. A kam? S náma. Dobře, jdu. Dej nám ty věci, co máš. Jaký? Dělej. Já mám jenom postel. Všechny věci. Dej nám ten item, Všechno, všechno. jo? Já nemám item, slibuju. Fakt No, co máš v nemám. ruce? No. Nemám žádný item. Fakt slibuju. Tak. A jdem. Tak jdem, kluci. A kam půjdem? Jo, je to až zdrhnujím. Hej! Ne, pardon, omlouvám se. V pohodě, jo? Co mám tady dělat? Sakra. Jdi sem, hned. A můžu si dát aspoň spawn point? Jo. Jo, to si musíš dát, dělej. Jo, už jdu, tak se uklidníte. A mám jít jako dovnitř, pánové? A dělej. Jo. Dobře, jdu. Ale kudy? Absolutně nevím třeba kudy. Nebo se máme jít? Kam jdeš? Já jdu sem do toho bludiště, ale mám takový pocit. Tady je láva. Co mám dělat?
Hej, dejte to někdo pryč, prosím. Tak ne. Já tady jdu vcípnout. Ne. A já jsem se spawnul a... Znova dělej. Dobře, jdu, omlouvám se, naschle. Au! Dělej. Hej, já vás zabiju příště. Ale oni nevějou o tom, že já mám item. Takže můžu být klidně v lávě. A vůbec mi to neuškodí. Tady teče další láva. A ono mi to už ubírá. Au, to zas bolelo. Kluci, já jsem vás chtěl... Hej, borci, já jsem vás chtěl vyprankovat a prostě já jsem měl ten item. A tam jsem měl, neměl jsem tam ohnizdrojovost. Dělej. Jo, tak můžeš jít, běž pryč z toho plešu plejtu. Ahoj. Ahoj, a teď je to... Tady jsou ty blbý dveře. Já už to musím dát konečně správně. Absolutně nevím tu správnou cestu. Co je tady? Ne, tam už teče láva asi. Sakra. Tady teče láva. Kam mám jít dovnitř? Tady je nějaká láva. Co? Ach jo. Zase chcípl, nube. Já za to nemůžu. A už jsem tady, ale pozor, bojím se té lávy. Teď jsem zas dotekla. Už jsem skočil do toho vnitřku, ale bojím se, kde vyjdu. Já jim nějak musím tajně Tady chybí žebřík. A on je tady. Dobrý. A pánové, omlouvám se. Všechno v pohodě? Zvládnu. Jo. Teď jdi na druhý. Dobře, pánové. Tady jsem. Já to nedám. Já jsem na toto slabý. Toto umím, to je easy. Dobrý. Já se bojím. Ne, pomožte mi. Hej, ale kluci. Hej, pánové. Běž znovu. Já za to nemůžu, to nejde, tak si to zkuste vy, kyďáci. Hej, au! Pomoc! Nic neumíš. Ale mně to nejde, kluci. Ale musí. Ale pánové, mně to prostě nejde. Mně to nejde, tady to jde skočit, ale tady to teď nejde, vidíš? Vidíte? Jo, takhle. Hej, au, ne! Já jdu na ten úkol, ať už ho konečně dám. Tak, hop, toto dám, dobrý. Už jsem skoro tady. Tak už jsem skoro tady. Už jsem tady skoro. Jo, já jsem to zvládl, pánové. Pojď na další level. Já jsem se tam dole bál, já chci jít pryč. Co to je za zvuky? A tady je Enderman. Tady je nějaký Enderman. O můj bože. Tak já to teda vylezu. Pojď na další level. Dobře, jdu, to je tady ten. Jo. Pane bože, co tady stojíte? Vem si z té české věci a zabij, dělej. Dobře, to nemůžu je zabít. Musíš. Ne, pane. Pánové, to nejde. Já takhle budu podvádět. Dělej. Au! Pomoc! Sakra! Pomoc! Jdem nastavit. Do ruky, rychle. Ne, sakra! Jo. To si děláte srandu. Jak je mám takhle zabít? Ty ani nemůžu zabít. Mě zabil prostě ničitel takhle. Ty máš ty věci. Kde? Jo, tam jo. Tak já jdu pro ně. Dělej. Beru. Štít svém do ruky. A chraň se. Hej, mě ten štít nefunguje. Já je musím aspoň zabíjet co nejvíc. Ne. Hej, ale nemůžete mi pomoct? Ne. Tak jo, teda dám ti item tady jeden. Jo, prosím. Mně to prostě nejde. A k tomu ti dám tady hned postel. A dej si sem někam. Často máš náhodný meč. Tak, já sem dám postel. Jo, meč. A jdem na ně. No pojďte, kyďáci. No pojďte, nubáci. No pojďte, no. Jeden a vcípne. Pojď, dělej ty vcípáku. No dělej, sakra. Kamo, oni mi ubývají půl hápka. Hej, dělej. Kamo, ne, už se to rozjelo. Itemy, spuste. Kamo, item se nespušťuje. Tam máš v rohu ty další věci.
Hej, já jsem hned spadl dolů, co to je? O, můj bože. A nějaký jsem zabil, vypadni pryč ty. Jo, tak, pojď ty nube, no pojď kide. Jo! No tak, co teď? Teď půjdeš proti nám, ale se nás porazíš, můžeš jít, ale asi ne. Tak půjdeš do vězení. Jako do basy? A kdy se začíná? No pojď, teď. Počkej, ne, ještě ne, prosím, prosím, ne. No zabij mě, Prosím, ne. no, zabij mě. Tak jo, pojďte, no, pojďte, ne, pojďte, sakra, idem, spuď se, kámo, pojď sem, ty jeden, no pojď sem, ty hnusáku. Zabij mě, no. No pojď. Tak. Kluci, to jako fakt půjdu do basy. No zabij mě, Pánové, to jako si ještě nemůžete odpustit, třeba. Ne, jdeme. tu postel ti vykopu. Jako fakt, jo. Pojďte za mnou. Ach jo. A teď tě zabiju. Ne, Ať se objevíš na té Nech druhé to. posteli. A jdem. A pánové, co teď? Au! Dej, pojď. Pojď za mnou. Kam půjdem? Jde za mnou, pojď. Jako do toho normálního, že? Jo. A Teď to vykopu. já si tady dám aspoň, vezmu postel, tak. Ne. Tak jdem. Ne, uklidněte se, pánové. Pánové, uklidněte se. Dobře, vzal jsem toto kna. Tady máte. Nic jiný jsem nevzal, fakt, slibuju. Jo? Tak jdem. Au. Tak jo, já jdu, pánové, pojďte. Já se bojím. Kámo, co se stane? No tak... Au! Dělej. Dobře, Dělej, jdu. pojď. Já nemůžu, mám 2 hápka, přestaňte. Dělej. Au. Rychle, pojď. No, jak to mám asi přežít? Když mě furt hitujete. No tak dám ti item, na. Pojď sem. Jo. Ty držíš 2 itemy v ruce. Hej, Tak on teď mi tě ho zabiju. ukradl. Dej mu Mám ho. půl Dělej. hápka. Dej mu ho a zabij ho potom. Vem si to do ruky a teď tě zabijeme. Ne. A ty ho nemáš ten item. Nech toho. A budeš mít plný A jo, hápka. tak jo, dobře. Au, to bolelo. Tak, můžeme jít, kluci. Tak já už rychle jdu, takhle. Super, jsem tam. Tak co, pánové? Pojďte rychle. Nevcípá vám tady kámoš nějaký. Nechcípá. Pardon, omlouvám se za slovo. Budu zavřený do basy. Jo, dělej. Doufám, že to nebude v tom horním patře. Tady jsem, pojď. Sem dělej. Dělej. Nahoru, pojď. Je, Nahoru, promiň, dobře, nahoru, jdu. Dělej. Pojď. Tady. Dělej. Pojď. Dobře, do jaký? Sem. Do týdle. Můžu jít aspoň, kde bude nějaký kámoš? Ne. No tak, Aspoň postel otevři na mi- vyspání. no tak tady máš něco. Co, nějaký hnusný? Jo, počkej, ještě něco ti hodím. Něco ti hodím ještě. Co? Počkej, dej nějaký, nevím, Fuj, nějaký. co to je? Jo, tak můžete odejít, Tady máš nějaký prosím. jídlo. Tam jsem ti dal nějaký jídlo. Tak pojď. Jo, děkuju. Ale mě napadlo, že... Já se asi vykadím, jo. Fuj, ty jsi fakt prase. O můj bože. Ty jsi fakt prase, ty jsi tady dal nějaký bobečky úplně. Je takhle dám pryč. Jsi fakt odporný. Ach jo, co tady mám dělat? Je, čoukám, Otevřete mi, prosím. Prosím. No, docela dobrý, tady máš vězení. Co, nechte toho. Ach jo. Na ostrově, tady máš nějaký stejky. Ach jo. Mě takhle to necháte. Ach jo. Tak naschle. Čau, kámoši. Ahoj. Čau. Jste fakt blbý. Proč se mi to musí... Počkat, tady jde vykopat sklo. Tak, já tady vykopu tu zítku takhle. Doufám, že mě neuslyší policajt. Že to by bylo fakt hodně moc špatný. Ještě tady to musím vykopat. Ach jo, proč to nejde vykopat? O můj bože. Já to budu kopat asi 20 dnů. V kuse prostě. To nikdy nevykopu. Tak už se vykop, sakra.
Au, mě už to bolí do toho mlátí těma rukama. Au, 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 au. Ještě kousek, prosím, prosím, prosím. Tak, a mám to. A jdu ven, rychle. Co se to tady děje? Sakra, oni si mě všimli. Dělej, tady. Musíš zdát. Ne, vzdávám se. Pánové, a co se bude dít, když jsem vám zdrhl? Dělej, pojď za náma. Kam? Semka. Jako nahoru? Jo. A tam, jako, au, já jsem spadl a zdrám. Ježiš! Doufám, že mě nezhodíte tam do toho, to fakt bych nechtěl. Nahoru. Dobře, jdu, Pojď za mnou, dělej. jdu, pánové. Jsem rychlejší než ty. Hehehe. Ty vogo. Nemáte nějaký ještě jídlo? Mě teď dost vyhládlo, já jsem najím. nahoře. Ach jo. A co když spadnu? Ježi, tak A pojď, já ti vcípnu. tady dám. Ale já můžu spadnout, já nejsem tak jak ty, že se nebojím absolutně výšek. Já se bojím už takových výšek. Já se nechci dívat, běžte. Ach jo. Co to je za budovu? Proč tady jsou command bloky? Dělej, pojď do vězení. Co, můžete mi říct, co to sakra je? Tady do toho, dělej. Běž. Do jakýho? Tady. Tady jako, ne, nezavírejte mě tady. Hej, vypadněte. Hej, ale, jo, ven jdu. Čau, kámoši. Hej. Ne, au, však mě zhodíte. Nechoď ven. Dobře, jdu sem. Ach jo. Tak nashledanou. Ach jo. Můžu skočit do vody. Mám to ještě jednou říct. Tak jdem dolů. No tak, já absolutně nevím, co mám dělat teď. Ach jo. No tak co? Ach jo, tady nikdo není. Že by... To je policie bez tak. Ne, čau, kámo, jak Čau! co děláš? Osvobodíš mě, prosím. Teď jsem ti otevřel, pojď. Děkuju. Proč jsi mi nějaký neotevřel v tom vězení? Máš jaký jídlo? Počkat, nechoď to dolů. Nechoď to dolů. Kamo, ty mě fakt přišel osvobodit. Dělej, já napíšu na ten command blok. Jo, napiš. Něco napiš. Dobrý. Dobrý. Tak a dost. Vy jste tady. Vpadl jste mě taky. Taky mám minigun. Tak se zdejte. Kamo, minigun. Zdráme, rychle. Do prkínka. Kamo, on má minigun. Tak to nemá cenu. Mě nejde vylízt, sakra. Ej, a proč jsem se teď ostavil reálně? Vypadni, au. Tak jdem do druhého vězení. Do jakého druhého? Však toto bylo to druhý vězení. Jdem do ne? třetího. Největší. Chráním tě, kámo. Můj bože. Kluci, vypadněte. Tak a pojďte do nejšilenějšího vězení. Hej, ale však už jdeme megálně dlouho. To je jedno, pojďte za mnou. Hej, ale... Dělej. Nasedněte do loďky. Jo, uklidni se. Jako kam máme jet? Pojďte za mnou. A jo, tady jsem. Jo. Co, o můj bože. Tak mám vystupovat. Jo. Tak jo. Hej, mě to na to... Jo, jsem tady, nehitujte mě. Já jsem tady nahoře, pojďte. A kam máme jít? Za mnou. Jako za tebou, tak já jdu za tebou, takhle. No a pojďme. O můj bože, kam máme jít? Do toho vězení. Jako fakt? To neumím tady přeskočit. Jo. O můj bože. Pojďte za mnou. Dobře, jdu, pane vedoucí. Pozor, gravitaxy. Jo, kámo, Nixy. Ty to musíš takhle obskočit, Rychle. jo? Musíš to obskočit, tak pozor. Tak to neumím, upřímně vůbec. Jo, dobrý. Dal jsem to, jsem dobrý v Pojďte za tomto. mnou. Tak a tady vás nechám. Jak nás tady necháš? Jdu za váma. Hej, ale přestaň. Poslouchej ho. O můj bože. Hej. Tudy. Au, pozor, on tě zabije. Au. Kámo, však má minigun. Mě už úplně zabíjí prostě. Dej. Kámo, jsi normální. Co, ty se tady teleport.
O můj bože, on to zastavil, Nixy. Tak jdeme asi. Seš fakt zlej. Dívejte, je nějaký parkour nahoru, já tam budu. Fakt seš zlej. Ne. Ty seš nube. Au. Jde easy parkour, proč to neumím? Ach jo. Tak. Můj bože. Tam už to ale nejde skočit. Aha, tak já jdu. Ach jo. My tady... Kam jsi šel? Kam jsi šel? Počkej. Tady jsem. Kde? Tudy. O můj bože, kde? A jo, tady je nějaká cesta. A co tady? Skákejte. Co máme skákat? Hej, co? Já jsem sem skočil. Kam jsme sem dostali se? Jak jsi tam doskočil? Odsud jsem. Ach jo, já to vezmu asi. To nejde nějak kopat. Uka, co nejde kopat? Na ty bloky? Uka. Ale fakt. Teď jsem to vyzkoušel. Ach jo, kamo. Musíme se obejmout, pojď. Tak jo, já jdu za tebou. Au. Ach jo. Ale aspoň jsme našli ten parkour tajnej. Takže musíme rychle přeskákat. Což bude pro mě extrémně easy. To nejde skočit. No tak si myslím. Počkat, ale na co tady jsou tyto bloky? Když jsou v takovým divným... Oni jdou kopat! Aha, ten koberec. Ach jo. To mě fakt naštvalo. Počkej, když to je ten koberec, tak počkej, dívej. Co je? Jdeme všechny koberce. Počkat, takže jde kopat vlastně i toto okolem a to vypadne. Nevím, ale dej mi tam ten koberec, co máš v ruce. No, tady máš. Já ti něco ukážu, takový fígl. Jaký fígl? No dívej tady, když dáš a potom takhle a můžeš to vystavit. A jo? Teď to znič a postav se i ty. Na. Tak počkej, to je pravda. Tak. Ale furt nedoskočím tam. Tak já si sem Já dám... mám doskočit tam. Počkat. Dobrý. Máš ten Mám ten? to. Jeden. Mám to. Tak to dej sem nějak. Jinak já Ne, tam to jde nedoskočím. skočit, ne? Já vím, ale nad náma něco. Jo, dobrý, dal jsem to, easy. Jsme venku! Kamo! Fakt? Ty já rychle zdrhám, ať se v tom sám. Jak? Počkej, kámo! Sakra! No ale tak sakra, tady je ten pan. Sakra, ahoj, pane. Ach jo, Jak ses tam dostal? já tady nejsem, pane. Pojď sem. Au. Ach jo, já musím nějak najít plán, jak se ho zbavit. Ale nevím, jak to udělám. Já vím, udělám tajný plán. Já jsem slyšel, že policajti se bojí koberců, takže to jdu na to. Sakra, pojď za mnou, pane. A stoupněte si sem, tady na ten blok. Dělejte, tady na ten, dělejte. Co? Tak teď musím dát koberce a nemůžu jít pryč. A ne. Doufám, že vcípne. Ne. Tak ještě u toho trošku budu nahitovávat. Tak. Pomoc. Doufám, že vcípne. Tak tím. Díka, dobrý. Hej, tak ať vcípá ten jeden nusák, tak vcípej. Ne. Vcípni. Jo. Tak. Teď budu na kámoše pěkně naštvanej. Kolik měl sakra věcí. Teď si to dám všechno na sebe a jdu si to rozdat s mým kámošem. Protože toto není normální, co on dělá. Nechá mě v tom takhle sám prostě, úplně a ani se nedá dostat ven. No. Au, to bolí. To bolí, uklidnit se. Hlavně se musím dostat ven. Tady vidím nějakou díru. Zkusím se vystavět, tak. Rychle, ještě pár dírek, takhle a bude to. Teď jdu najít mýho kámoše. Rychle. On určitě někde musí být.
Protože teď se mi určitě schovává za to, co dělá. Kde může být? Tady taky není. Tak sakra, kde už jsou všichni lidi? Tady, pane, omlouvám se, já vás nebudu rušit, vy tam asi kadíte, nebo já nevím, co tam děláte. Tady v akvárku, tady seš ty hnusáku, no pojď sem! Ne. Co je, no? Teď se můžeš vymlouvat, no? No co, no? Ne. Ty jeden. Ne. Hnusáku. Ne. Tak něco říkej, no. Mám bedrock. Co si myslíš, že Dort pomůže? Jo, tak ty chceš být kamarád, jo? A proč jsi mě teda opustil, no? Teď si to vyšetříme. Já jsem se ho bál. Koho se zbal? Koho se zbal? Toho zlýho. Tak dobře, běž tam do té místnosti. Dělej. A teď počkej tady. Nechoď nahoru. Půjdeš nahoru a zabiju tě. Dám ti sem takhle bedrock a už to nevídeš. A teď? Dobře, máš aspoň něco na jídlo, když jsme teda kamarádi? Jo, aspoň něco. Mňam. Každopádně, jestli se vám líbilo toto video, tak dejte like, odběr, zvoneček. Jestli jste blbeček, jak říkám v každém videu, toto video bylo trošku delší, takže jestli jste to dokoukali až sem, tak jste fakt dobří. Mějte se krásně a zatím čau. Čau.